Možná u Rakovníka, muzeum ČD. 13.6. Nachystaj si lístky, ty předložíš tady panu průvodčímu a strojvedoucímu v jedné osobě. Hezky, co řekneš? Děkuju. Odbrzdí to. Jdem. To je stříbrný šíp. Zahouká to. A jedeme bomby. Bobe, jak se ti to líbí? Popiš mi své pocity. Mašinka. Ježiš, ten to tam láme. Pojedeme po okruhu takhle. Tohle to dělala paní Plachtová ve starých splavech. Za mých mladých let. Vždycky, když přijela mašina,